Je to ve vodě? A jo, jo, je to tady, dívej. Tady si takhle propluješ. No a ve Swokingu si takhle plaveš na Ferrera, víš co, Andrew Tate ve Forestu. Škoda, že není tady nikde ten scuba gear, jakože to oblečení, ten vole. Jo, jo, to by bylo hustý, no. A hlavně by tě nebyla zima. No, scuba gear. Ne scuba gear, ale tomu oblečení. Už jak scuba. Ne, vole, já nemyslím jako... Potápické vybavení, scuba gear. Z jakého materiálu to je, vole, to oblečení? Tak, to je ten, ne? Ty vole, já už si ani sám nevím. Už nevím, já si to nemůžu vzpomenout. Polyester? Polyester. Čo? Není to třeba spíš ester? A nebo poly, vole. A, oh shit. Obrázek. Šnorchlování. Jo, šnorchlování, právě jste se vynořili. A tady, dívej. Oh shit, ok. Bacha. Jo, už něco slyším, kámo. Ojojoj. Dobrý den, pánové. Ček si to, ne? Pojď ohřát, vole, aspoň. Dobrý, já si můžu na sebe dát aspoň dva ty armory a ty lizard skiny. A keycard? Počkej, dostal jsi nějaký obrázek, kde je keycarda, kámo. Prvně pojď, vzít ty těla a uděláme si. Proč mám ten obrázek, jebetí? Nevím, pojď, vezmem ty těla a uděláme si ještě na ohni. Ještě tam v tom vzadu je jedno tělo. Já jsem si nechal full armor, takže na sobě mám jenom to, co můžu použít prostě. Zbytek navíc, co mám. Udlej si nějaký jakože armory navíc, ať si můžeš hnedka nasadit zase. Kámo, to co je tady za ty, za podláky. Už se tady začíná být nebezpečný. Já už nemám žádnou tyčinku, jenom masa. Jop. Ale další kazeťák. Páska s nápisem útěk rukounů. Tam je nějaká laboratoř. Kámo, ta osmiručka na ně vyběhla na všichni. A zabila je. Tak to jo. Kosti. Mně přijde, že ta mačita prostě dává víc. Tak musí být lepší, když je na konci hry. Jako jo, ano. Nejlepší. Nejlepší asi ne. Kamu, dívej na tyhle sloupy. WTF. Tady je nějaká brána. A tady je obrázek. Jo. Hej, tady je červený tunel nějaký, kámo. Jo, my máme tu keycardu. Nice. Ta keycarda je tady k tomuhle, ne? K té jachtě. WTF. Pustý. OK. No, takže jsme na konci. Tohle byla asi nějaká jakože laboratoř, kde prostě zkoumali ty... Pojď senka dozadu, to je ta barva. Já jdu navrch, počkej. Tak já už jsem červený. Počkej, já si oblíknu tady tyhle růžový. Prášky, kosti. Hezký. Tak to si ještě nalutíme před tím bosem. Já se tady proběhnu v šachtě, nebo co to tady vůbec je? Kámo, tak to vypadá brutálně. Hezky, pěkně. No hele, nějaká... WTF? Někam o... Megan. Pojď. Co to je, vole? Nějaká Megan je tady na zemi. A jo. Kámo, to je úplně brutálně, kde tady najednou takové čistounky, ne? Oproti tomu našemu. Aha. Co to je tady to? Hustý, dívej, kámo. Další hračka. Tady si někdo hrál, kámo. Jo, a lano nahoru. Víte, co je za prolízačku tady tohle, to je jak na dětském hřišti. A? Jsme v nějakém kanclu. Ne. Ty, to jak jsem říkal, že tady si můžeme vycvaknout všechno. Dívej, ty tyčinky si tady můžeme koupit. Fakt? Jo, dívej, kámo, tady jenom je automat. WTF? Tak kupuj. Tady nemůžem, takže mi něco říká, že budeme muset jít tady do tohohle stropu. Píču, těch molotovů mám, vole, těbe. Jo? Jo. Taky bych si mohl udlat, co? Kámo, my ho reálně zapálíme, toho bossa. Dobrý, tu hej. Zápalný šíp. Ale já si ještě dám na jedničku oštěp s tím molotovem a hodím to po něm, kámo. Taky byste mohli dát, ať prostě zapálíme ho hnedka ze začátku, ať hoří. Já si všechno obalím, kámo, do toho, do látky. Další drop. Tady jsme v nějaké dětské ordinaci. Tady reálně dělali pokusy na dětech a jich. Hele, tady to z toho... Ty svině. Počkej na mě, jste ještě kdo to? Kdo? Dělám věci dokupy. Tady
Odsud vyletěl přece ten týpek. Osmirukej. A tam je ten osmirukej týpek. Tome, tam vyletěl, odtamtud vyletěl, kámo. Tady máš připravenou paní na svoji noc. Pokud by se vám něco nelíbilo, tak samozřejmě cinkněte. No. Až prdel. Ty vole, kámo, ale jaká je šance, že takhle bude, vole. Aha, nějaká tmavá místnost. OK. OK! Vypadá počkej, to na... já zkusím tu sekeru. Hej, počkej, já si zapálím ještě tu sekeru, počkej, stůj. Uhni. Ty píčo. Ty kokot. Ta sekera, kámo, je brutál, ty píčo. Hezky. Tak to si děláš prdel ze mě. Kámo, ta sekera, halo. Jak mám za sebe... Kámo, já mám full armor skoro toho epiku. Property of Megan. Ha? Jo, Megan je ta dcera tady toho zakladatele. Yep. Celýho tohohle, jakože... No, další. By Megan Cross, OK. Jo, chápeme. Máme tady kamaráda. Poslal jsem mu Bluetooth šíp. Ahoj. Proč to je nějaký hnusnej, vole? Je. Vyzáblina. Jasný, že... Chcípáček. Tak ten dostal, vole. A mimina. Mimina. Ní. A... To fakt to vyletělo. Už nevyletí. Už pit. A prášky. Jo? Čum, tady jsou všude. Hezky, pěkně. Ty nás dost připravujou, vole, na to. No, to jde vidět. Dobrý den. To co je tady za satanistickou, vole, místnost? Haló? Tam někdo je, kámo. Tam někdo je. Dívej, koukni se přes tu škvírku. Chceš to odemčit? No, ty to odemči. To je jumpscare, hovado. A! Ty ten Timmy, Jimmy, Himmy, jak se jmenuje? Timmy, ne? Timmy? Spíš Jimmy, ne? Timmy? Já nevím. To je tvůj syn, náš syn! To je náš syn! Můj syn! Náš! Je trošku nabodlej. Od bodního, jo. Hlavně opatrně, ty vole. Ale vidím, jak ho bereš. Hustý. No tak toho asi neoživíš, vole. Napoj ho! OK. První napojení. Druhé napojení. Kámo, ty jsi mi to reálně... Třetí, vole. Ty jsi to reálně napojil do ruky a ono tam blikla noha. A, pěkně. Aha. Jsi tam obsaný? New sample required. Aha. Takže potřebujeme tu Megan. Která bude jako boss fight. Děko. Hele, to je ten týpek, který nám unesl z toho letadla to... Timmyho. Daddy dead. Penízky. Káva. Ne, nechci ne, sednout. Ne, asi nechci sednout. Už mám hodně molotovů. Já jich mám třeba, vole, tak... Já mám 7 molotovů, vole, a plus mám ještě několik chlastů. Kámo? Daddy. Co? A obávám se, že tady tohle je jakože finální boss roomka. Jo? Mhm. Úplně komnata jak z Harryho Pottera. To je sklo? Jo. Zajímavý, že? Spal, na to šlápnu, vole. Jako bude nás tady honit ten boss, jo, takže... To je ta Megan, ne? Obětuje mi. Smíň jednu. Ok, tak asi mám jak teďka tu cutscenu. Máš. Vidím, jak se k ní plížíš. Čau, malá holčička. Bof. Fuj, ano, a krvavou pusu. A proč je v igeliťáku, vole? Ptf. Se s tím připravím molotov? Jak už to zapaluje. No neukazuj na mě ty svině. Tak jo.
Tak jo, tak jo, OK. Leze z ní velký pařád. Leze z ní velký... Co je? Nožka drápalka, vole. Kámo. Ty vole. Zdrej. Zdrej. Pojď to pod ní a zdrej. Ajajaj. Co to kurva? No, to je ono, vole. Dostala, to... dostala. Kámo, ty úplně... Oh shit. Dostala, kámo. Hej, ta mi ubrala hodně. Pojď, zdrej před ní. Kámo, já nemám reálně si... žádný armor už. No, musíš si dřepnout. Dřepni se, jak se bude točit. To jsem dělal. Oh shit. Oh shit. Dobrý. Zapalujem, zapalujem. Zkusím načaržovat do ní. Dostává do nohy, hajzla. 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 Hezky. Hajzla. Další dostala, hajzla. Hajzla. Proč to říkám do piče? Oh shit. Ona jde po tobě. Hezky, no právě, kámo, tak tohle byla dobrá perda. Já střílim ty. Ona klade vajíčka. Ona klade ty mimina. Ona jde po mně. Dobře, nejde. Já střílim ty... Tak je už jde. Pojzeno. Střípněj! Dej, te svini, vole. Au. Mohl jsem zase dát, vole, of kámo. Course. Pojď, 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 pojď. Aha. Hm. Tak jsem dead. Hej. Jsem se jenom zvedl a chcípnul jsem, vole. Kámo. Dobrý, ne, jsi skočila. Haha, debil. Já nemám žádný armor, vole. Ale kolik má HP? Ne, já to udělám mimo. Kdyby to šlo vidět aspoň, ty vole, kolik má HP. Jo, no. Já mám poslední molotov, kámo. Ty pičo! Já mám poslední molotov. Ne. Chcoř ty svině jedna. Prosím, chcípni. Ne. A dost, vole. Pojdem po ní. Hm, nedá se zapalit světlicí. Kámo. No, já jsem dead. Já taky. Pičo. Rip. Takže ryb, no. A kde máme ty věci? U sebe. U sebe. Aha. Tf. Pěkný. Aha. Pěkný. Kde je vložka? Tak pojď. Zdrhej, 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 zdrhej. Zdrhej, házím molotov. Aha. Ona mrtvá. Aj. Ona je mrtvá. Oživ mě. Já jsem do tebe hodil molotov zrovna. My jsme ji zabili reálně. Ono chybělo takovej kousek. No, já jsem se oživil a hned jsem zase chcípl, vole. Svině jedna hnusná, vole, vypatlaná. A mám tu... tuto. Nemí obětovat. Tak asi jdeme na ta Jimmyho. Hej, kámo, tak to co byl za boss fight? Jsem byl jak hrdina, vole. Je to Timmy, kámo, je to Timmy. Timmy? Timmy to je. Tak já si nepamatuji ani jméno svého syna. Očividně ne. Hej, já jsem se tam úplně pustil jak hrdina, vole, motorovkou do něj. Teď zmasakroval, vole. Svině jednu. A, ono vypadlo. Máme kartu zlatou nějakou. Musíme někam jít s tou kartou. Tak vypadá. Jo, semka? Jo, sem. Two second artifact. Boss hodně silný, kámo. Tady tudy. Ale tady potřebujeme zase tady toto. Hm. Ono by bylo lepší se rozdělit. Aha, dívej. No, taky na. Pěkný. Dvě hlavy. Kde jsme teďka zase? Ale červená runka. To značí další artefakt. Skurvený kufr, vole. Pojď výtah. No, už tam dej, prosím tě. Ty to dáváš jinam, kámo. Úplně vedle to dáváš. Co dám tam, vole? Ne, dáváš ty takhle, dívej, jsem kas to dal. Nedal. Černoch. Kamarádi, když jsme do ní hodili, vole, pár dynamitů, tak je dead úplně easy. Jo, taky si myslím, no. Já jsem měl vlastně dva dynamity, já jsem idiot. To si děláš prdel ze mě. Aha. Začal by kámo, kdyby... Oh, OK. My jsme se vlastně ani nedostali do toho, že jo? Do sněžního toho. No, nedostali, tyjo. Hodně věcí jsme mohli prozkoumat.
Hele, dívej, tam je to, tam jsou stromy. Tam se ještě mohli být třeba. Mhm, určitě. To co je? Hezky. Aha, nahoře, kámo, dívej na to. Ty kokos. To co je, kámo? Okej. Okay. Ty mi! Že tam jsou tři děti v tom letadle a my ho jako teďka zhodíme, aby jsme mohli oživit Timmyho. Co? Ano. Teda vypadá to asi tak. Protože target, kámo, je tam letadlo a jsou tam tři jako dětský jména napsané, kámo, a jejich věk. Takže jestli teďka se jmen to letadlo, kámo. No, elektromagnetický půl jsme vole vyhodili a se jmen to letadlo, o cože jo? No, jasně. Ty vole! Co pičo? Hezky. O rok později. Ale Timmy, on žije, ale nějak se cuká. Dobrý den, ano, jo. Jasný, to jsem já s tou sekerou, jo, jo, jo. Dobrý den, jo, jo, čau. Děkováš. Čau, nehře. Sekeru, co? Tady mám si u cukavce vedle sebe. Hej, brata. How you doing? No, my jsme dokonce napsali knihu, aj. Vyklád. Demonstraci, vole, to mám někoho zajebat, nebo co? Demonstration. What the fuck? Co je po mně, jak to, že žije, vole, ten Timmy? Jako jo, no. Nedržel jsem tu sekru náhodou v ruce? Já, no, máme dvě. Jo, aha, takhle. Ne, co se zase děje? Tududu. Tu. Is he okay? Že by zase boss? Bez tak, kámo. Ty vole. What? Survive the forest. Achievement dokončen. Sprcha. Hustý, to jsme my, kámo. To je chlast. Ty prášky tam všude, vole. Co se děje? Co se děje? Jakože pěkně, kámo. On se dělá jako další díl toho forestu? Jo, bude Sons of the Forest. No tak to bude bez tak budem bojovat proti tady tomuhle, vole. Bez tak, no je se prostě podobný. Opravdu to má být jakože vylepšená verze forestu, ale jakoby neříkali asi nic jako o pokračování. Aha. Ale pěkně, kámo. To hodně pěkně. Každopádně děkuji, že jste se dívala tady tuhle celou sérii z Forestu. Moc si toho vážíme. Samozřejmě natočíme další nějaký série z různých dalších her. Určitě uvidíte i sérii ze Sons of the Forest. No nebo a... třeba Raft. Nebo třeba Raft, přesně tak. To by mě taky docela bavilo. No a my se teda uvidíme u dalšího videa a taky po nějaké době i u další série. Takže zatím čau. Čau.